Ahoj lidi, já jsem Kubis a dneska mám teď po dlouhé době video z nějaké hry a dneska tady máme opět Stable Guys. Mně nikdy nepadla legenda a já taky moc nehraju. No jo, půjdem do hry. Stumble guys. Nebo jak si to říká tady? Dobre, určitě buď ta sněžná. Ty vole. To je co zase za mapu. Ne, tady ty. To jsme měli v minulém díle. Ne, puste mě lidi, lidičky. Tam já přece mě úplný prd. I tam jsou všichni namačkaný. Kurva, zvrát ty vole. Už zase. Do prdele. Je to nestihnu, vole. Do piči, ty vole. Fakt, vole, tady tu mapu, vole. Nemám rád, ty vole. Kurva drát. Co tu do prdele? Aha, já se asi nehraju. Nebudu tady koukat na nějak hraje. Doufám, že tam bude sněžná mapa. Mě ty lidi tady šeli. Celkem to zvládám. Ty vole. Co to bylo? Tak, kvalifikovali jsme se. A tak jdu tam, jo, už tam je skoro hodně lidí. Jo, už nás tam je 16. Tak jo. I doufám, že bude nějaká hrozná mapa zase. A když tak spak si můžeme dělat vlastní mapu, ne mapu, teda vlastní hru. Tady jako v tady. Víte, co myslím, ne? Lidi. Jo, a pokud vám video líbí, můžete dát like, odběr, jsem za to vděčnej. Pokud se vám fakt moje tvorba líbí, nebo jsou nějaké, mám nějaké samé, můžete dát odběr, like, sdílet videa, kamarádů. Teď se vám spadnu. A užívejte si prostě moje videa. Já jsem blbec, jo, dobrý. Já to docela dobré mapa tady to půl. Celkem se držíme. Uu.
Škoda. Paní. Do prdele. Já když hraju třeba tady ty hry, tak jsem hodně vystresovaný, abych něco nepokazil. Já jsem se jednou dostal do finále, no, ale to bylo snad jednou v životě. Protože jako, nebylo taky těžký. A já doufám, že tam nebyly ty lasery. A tak tady to je docela pohoda. Ale já doufám, že tam nebyly nějaký ty lasery a takovýhle kraviny. Já to nemám rád, tady ty lasery. Taký sekačky, ne? Z Manfieldu. Kamo, já vím, že se za chvilku pustí další. To stříkatko, já jsem říkal. Hej, mrtko, jedna. Tak lidi, to je... No. Držíme se. Kurva drát, ty pičo. A koho to zajímá, že vyhraje nějaká mrtka, vole. Mě porazil, vole. Ne, ty vole, určitě. Já jsem vždycky noob, vole. Vždycky, vole. Já nerad prohrávám. Kámo, já když natáčím. Já když natáčím, tak já nemám rád, když ti tam padnou nějaký reklamy. Já prostě chci, aby se ten dělal prostě koukal na hru a ne nějaký vole vypatlaný vole reklamy. Počkej, pas. Koukneme si, co tady je. Co nám padne? Ty vole, když tam... Ty vole, to je vždycky na schvál tohle. Mám se měl legendárního. Takže lidičky, já ještě po tady tom, pokud někde prohraju teď třeba, tak bych doufal, kdyby, jestli máme za chvilku tu vlastní hru. Jaj, moje panenko skákává, to zase bude něco. Ale jak jsou u mě ty lidi, tak ono se to občas hodně seká. Hore, kurva. Kamo, jen tak jsme to dali. Já jsem do těch hodně ve stresu. Jo, a jak říkám, dávejte lajky, sdílejte, mám vás rád. Pro nový a stávající odběratele, děkuju, že mě pořád odebíráte. Ale jak tam jsou ty lidi, vole, to nemám rád, vole, jsme si namačkaný, vole, na sobě. To fakt jako já to nesnáším. Kámo, vole, když
vždycky, když natáčím, vole, na YouTube, tak mám vždycky takovou smůlu v tomhle. Zastavíte mapa. Na. Teď jsem se zachránil, hoši, já jsem se teď úplně zachránil. Já jsem se kvalifikoval, hoši, to bylo waffles. A vyhrál jsem. Poprvý na mém YouTube kanálu jsem vyhrál ve Stable Guys. Kam, protože to bylo waffles tohle. Jo, dáme. Tady dáte party, dáte custom, kolik lidí, dáme to za 15. Já prostě musím tam dát co sníhnou, ať vyhraju. A co přidáte se hlade, ale už to se přidávají. To jsou vůbec nějaký reální lidi a, ne, a nejsou nějaký umělá inteligence. No, ale viděl jsi to, jak jsem se koukou vyhrál tu trofej, nebo prostě, že jsem prostě vyhrál v tom finále. Kam jsem se prostě, je to byla prostě náhoda. Já jsem prostě zmáčil ještě a pak mi to zachránilo. Čekej, tady, ne, vypadni ty krávita. Nenaraží to do mě pořád, mě to taky nebaví. Trošku to klouže, jo? Se musím přiznat. Kam to nějaký kokon, ne? Tady ten týpek to nekoukal. Tak on pořád do toho naráží.
A on nějaký zhulenej, tak to se má vyhejbat, ne? Ne do toho narážet. Kde ten debil? Sadím, že to vůbec dál. Ty, tak já tam běžím, tyhle. Další kolo bude ten, lidi, další kolo jsem jako, další kolo jsem dal tobogán, a když prohraju, tak nevadí, no já jsem tě dal nějaký lehký, abych vyhrál. Tak jo, tady to mě celkem vždycky bavil, tady to. Tak jo, rychle. Do prdele, vole, piče. Ale vole, ty mrtko, jedna. Trošku rychlej, by si nemohl. Ty seš kokot, vole. Vole, já snad mi teď hodně dělá chyby, vole. Tak to je jasný, že prohraju, vole. A protože já jsem vždycky kokot. Úplně. Ach jo, vole. Do píči, zakazuju vám. Já těm hračům zakážu, ať vyhraju, protože tu hru jsem udělal já. Tak jo, kámo, docela dobrý. Ty vole, dobrý, kvalifikoval jsem se. Ten iPad začal, to je debil. Když nám prostě zaseknu, nebo nevím. A poslední bude taky sněžná. Ale jeď trošku, vole, neklouzne si tady jak nějaká kurva, vole. Ne, ty vole! Ty jsi dilinokár, ty vole. Ty pičo, vole. A ty jsi zase schodil, mrtko, jedna zajebana. Ale vole, on mě schodil. Je nefér, vole. Ty mrtko jedna, by si chcípla, vole. Co tam docela... nemáš nesrát, vole. A stejně jsem vyhrál. Kamo, já jsem vždycky víc vystresovaná jako lidi, promiňte, ale... Co mám říct, já prostě nemám rád takový ty lidi, kteří tě prostě schodějí. A pak vyhraju, to fakt nemám rád. Ty vole, my jsme úplně trápný, vole, s těma reklamama, vole. Lidi si chtějí užít video a ne, vole, koukám, vole, na nějaký hry. Teda reklamy. Ale lidi, některý hry, který mám v telefon, tak nechci natáčet, protože tam každou hru, co dohraje, to jsou reklamy, to není normální. Jo, tak pokud se vám video líbilo, můžete dát odběr či like. Budu vám za to moc vděčný. Jsem rád, že tu se mnou jste. A jste mi věrný fanouškové a jsem budu rád, i když přijde někdo novej na tento kanál. A tak pokud se vám video líbilo, tak můžete dát ten odběr. Jo. Uvidíte si zbytek dne a já se s váma loučím.